Řekla jsem, braň se! A dost! Co ti zas je? Proč ses nebránil? No jasně, klasika! Když jsem se nebránil, tak to hned musí znamenat, že tě tajně mám rád. Že jsem jen nějaký nepochopený ubožák, který čeká, až se nad ním někdo slituje. No, ne, nejsem! Je mi fuk, co bude s tebou i s ostatníma v téhle podělaný cirkunádě! A tečka! Jste moje hračičky a já cítím radost, když vás všechny vidím trpět. Ubližuju lidem pro zábavu. Jestli jsem tě poděl za nos, tak jen proto, aby tohle bylo ještě víc bolestivý. Kurva! Piče! Tohle jsem to opravdu já. Tak prosím, nehledej ve mně něco, co tam není.